zprávu. A ještě mi tady do toho přišla zpráva samozřejmě od Vyboutka na Twitchi, takže vydržte chviličku lidičky, budu se vám věnovat. Jak seš na tom, Riko, v pohodě? Jo, dobrý. Dobrý, já že vidím, že ses tam nějak zasek, víš? Tak... Aha, počkej, tak jo. Se lagu, jo, aha, jo, jsem mi to rozdělal. A já jsem v pasivce. A nemám flašku. Aha. A nemám makarata. Tak běž na děž, takže žilu mě. Dobrý, já jsem se potřeboval nahýlovat akorát o ně. Ale je možný, že jsem byl taky teď v lagu, jako já nevím, ty server no, možná. Já jsem obrovský lag, tak 3-4 vteřinové. No, tak to bylo asi ono, protože já jsem zůstal mezi mobama a najednou jsem byl v pasivce. No, server, no. Takže server. Ty vole, ty mám taky latenci, vole, mi vyletěla do větru skoro. Ale nic, skočíme to do města, lívnem to, protože to nemá smysl tohle. Určitě. Jak seš na tom, zvládneš to portnout? Já mám zase lag, obrovský lag, connection. Ty vole, seš prdeli. Nejseš, sejvnul jsem tě. Teď mě to vyhodilo. Jo, sejvnul jsem tě teďko. Jo, super, to dík, co jo. Lost connection, no, to je to asi. Tyve, stihl jsem tě sejvnout, ale jako jo, fakt teda, opravdu to bylo tip-top. No, to je super, to jsem koukal, to bylo fuj. Zlý. Ještě že si řekl, já nejenom koukám, že ti padá HPčka. Takže opravdu jako tip-top to bylo, tip-top jsem tam teďkon skočil k tobě a udělal jsem ti save. No kdyby jsi tam nebyl, tak jsem tu vej. Takže lidičky, viděli jste to teďkon sami, vydržte chviličku, byly tam nějaký lagy, teďkon to vyhodilo Erika, mě to propslo do pasivky, když jsem byl mezi mobkama z ničeho nic, takže lag. Skočil jsem stranou, Riko mi tam trošku zastavil mobky, které šly ke mně, já jsem se tam o ně dohýloval, šel jsem do safe zóny trošku a jo, hele, lagujou, i všechny servy lagujou, takže bacha na to lidičky a